Tak bylo to hlavně nepříjemné, protože bylo venku vedro a já jsem musel mít ruku v sádře, to bylo asi to nejhorší. Jinak já jsem normálně chodil na tréninky, chodil jsem bruslit a chodili jsme k Honzovi Minčáku se Šagem na skate mill, takže po této stránce to nebylo nijak výjimečný, ale pak to vlastně chyběla furt ta zápasová, ten zápasový rytmus, no, takže doufám, že teď už to bude lepší. No. Tak jako každý první zápas, takový, já nevím, no, tak ta první třetina byla taková hrozně utahaná, no, a oni hráli taky první zápas, tak byl ještě houževnatý, tak popravdě nic moc, ale pak myslím, že už se to docela srovnalo a ta druhá, třetí třetina si myslím, že jsme my měli ve svých rukách. No. Tam se výborně, Kefa se tam výborně tlačil do brány a Kemi se to akorát odrazilo, a tak jsem to jenom dorazil, takže já bych řekl Kefovo práce.